Halo a všem a vítám vás u svého dalšího videa ze hry Dark Souls Remaster. Pokračujeme ve čtvrté epizodě, kterou opět natáčím i hned potom, co jsem skončil třetí, teda pár minut potom, a dáme si level up. Životy se budou hodit. Máme jednu lidskost na sobě, nepotřebujeme. Tak skončili jsme minule tady u Bonfire of Depths, který jsem hledal nějakou chvíli, naštěstí jsem ho našel. Tak zabijeme tady hajzlíka. Napojeme touhle chodbou, kde je spousta hoven na stropě. Takže se jim vyhnem. O, ty svině. Žádný popelení jiný nechci. Tady zběhneme semka. Tak zjistíme, že tady je prázdno. Když běhneme semka, tak zjistíme, že tady jsme... Já kdybych pokračoval tou cestou, kterou jsem se odmítl vydat, jo? Že mám blbý pocit z toho, tak bych byl hned u bonfireu. A tyhle ty hovně už se oběhnu. A je čas tady pokračovat dál, a to tím, že půjdeme tímhle tím směrem. Počkej, neříkej, že jsem tady byl a minul jsem to. Neříkejte, že jsem tu byl minulou epizodu a min... Ne. No to víte, že jo, teď... Já minul tenhle ten průchod, který by mě dovedl k bonfireu. Já byl tak slepý, že jsem ale se běhnul... Pak znova... Jo, na tebe jsem zapomněl. Že jsem se běhl dolů. Určitě jste se mě chtěli už vysmát v komentářích u tamtoho videa. Takže můžete ještě jednou, vám dávám speciální příležitost. Dvakrát se vysmát Stigovi za cenu jednoho. Naším cílem je dneska Blighttown. Ideálně samotný boss dole v Blighttownu. Můžeš to zabít, prosím tě? Ty vole. WTF, jsem se propadl do Abyss? Můžeš mě prosím tě prozradit, Belo? Já budu oslovovat svoji postavu tak, jak jsem ji pojmenoval. Proč jsi nebyla schopna zabít? Být prostě jednoduchý cíl. Je to za mnou, ne? No jasně, nejmíte mě v poison tím, že do něj vrazí škebulí. A jo, vidíte, naštěstí poison je téměř pryč. A já ani nevím, proč jsem šel semka, protože mám otevřenou cestu dolů, která vede k bossu. Nicméně teď semka jdu z celkem jasného důvodu, protože svoje duše tam nenechám. Jako tady nemám potřebu nic dělat, jo, takže asi takhle. Máme krásně 3333 duší, to je moc pěkné. Vyběhneme nahoru. Ježmane, tyhle ty odpadní hroudy. Jo, ten dosah toho meče je nikdy horší, než se zdá. Nevím, jestli vám ukážu bazilišky. To vám jako nemůžu slíbit, že půjdu úplně dolů mezi bazilišky. Možná je uvidíte později do Great Hollow, velké prázdnotě. Ale nevím, jestli jako chci sám osobně se jít s nima setkat. I když proč bych to pro srandu neudělal pro vaše potěšení, že? Když sám ho tudy už nemůžu. Tady je obchodní, ke kterému máme přístup. Čau, jsem ten ze Zíny, nevím, jak se jmenuje, je obchodník.
Alpine Resin, Bottomless Box, Crystal z věci a Helma Moudrosti, Zbroj Slávy, Rukavice Zahánice a Boty Průzkumníka. Aha, Wisdom. Asi to nedává nic. Ale tak, jeden no. Co bude hadit? Děkuji ti. To byl dobrý obchod. A super, mám ten zábavný pocit, že se potkáme brzo. Jo, tohle fakt tyhle nechuťárny jdou tady z tohohle. 28 silným derem a 24 lehkým. Na tohle se fakt nevyplatí zabíjet. Tak, tady máme krysu, co se snaží dělat, že tu není. To samozřejmě zabijeme, kdyby nás ní spadla humanita. Tak tady máme krysy. Krysy nejsou to nejhorší. Tady určitě na nás nějaká vyskočí. Tak, musíme opatrně postupovat. Malá krysa, která zdrhá. To byla krysa normální velikosti, viděli jste? Nevím, proč to rozbíjím, asi proto, aby na mě se nic nevyskočilo. Aby se vlastně... Ne, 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 to je on, to je on, to je bazlišek. Vidíte, jaká má... Počkat, já ho potřebuji otočit, ideální. Já bych ho potřeboval otočit na břicho. No, skoro, no, pojď, pojď, pojď. Vidíte, jaký má velký oči? No, to nejsou oči. To jsou falešní oči. Tady to asi nepůjde moc vidět, ale on má takový jakoby zobák, by se dalo říct. Já bych, jo jo. Tady má potom, vidíte tady to malinkatý očko teďko, víceméně uprostřed. Takový ten světlej kruh a v něm černá tečka, tak to je skutečný oko. Druhý má takhle, tamto je na zastrašení. Ovšem nic nezastraší víc než jeho schopnost dát instantní prokletí. A to značí, že na místě zemřete. Na místě zemřete a přijdete o všechno a životy vám spadnou na polovinu. Takže já jsem se odvážně pustil tady do prozkoumování téhleté nebezpečné lokace. A je, už je slyším. Tak duše ne... Ne! A tenhle ten... Plynový oblak je právě to, co nechcete chytit. Já nevím, co se tady dá najít. Jo, vidíte ten plynový oblak? Asi nebudu dělat žádný vtipy na... Vy víte, co asi myslím. Z Polska, z druhý světový. Protože jako to by... YouTube cenzoři... YouTube senzor algoritmy mohli vzít hodně, hodně špatně. A samozřejmě jako ten historik vím, že jako o některých věcech je nevtipkovat, obzvlášť když vím, jaká atmosféra panuje přímo to nejznámějším táboře. Ne, ne, ty vole, já nemám žádný ochrany proti krsu. Tak tohle je velký průser vážení, protože nemám žádnou odolnost proti prokletí. Protože ten bar mám moc krátkej. Naštěstí tady bazilišky zabijím poměrně rychle. Jinak pokud hráč neví, co ho tady čeká a spadne dolů, tak většinou na poprý zemře a dozví se to nepříjemné překvapení, že baziliškové způsobí prokletí, který nejde odstranit jinak než Purging Stone. Který jsem si našli, jsem nakoupil, jo, tak tady koukejte, parkour,
natrénováno z Dark Souls 3. Pěkně se mi to nechtělo praktikovat, parkour. Tak, tebe jsem se musel použít jako dopadiště. Jo, jo, tady už jsem byl. Takže tady jsou takhle poskovávané hajzlové bazdíškové. Jinak tam za dveřmi toho obchodníka. Ring of Evil, z každého zabitého nepřítele se mi vrátí trošku životu. Za tím obchodníkem byly dveře. Možná se ptáte, proč jsem tím sakra nešel a neotevřeli, no. On má to má poměrně jednoduchý důvod, protože potřebujeme klíč. A klíč dostaneme tak, že zabijeme bosse tady v oblasti. Takže tam nemělo ani cenu chodit. Teďka jenom kudy je cesta pryč. Už se zase topím no už se zase ztrácím. Tak myslím, že tudy. Tak kolem mrtvej Chris, jasný, jasný, jasný. Jsem tam nahoru, jo, tamhle ty dveře neotevřu bez klíč. A klíč. Musíme získat boss fightem. Tak jsme na ochozu. Už jako je nice. Ale už je možná stěna připravená. Ale tady by měla být někdy zkratka. Já jsem na to moc tlustý prej a nemůžu se proplížit nějak. Protože tak to v Dark Souls neděláme. To je taky nic. Ale cesta dolů, což jako je pěkný, ale tam úplně nechce mít. Chceme spíš zjistit, jestli někde tady není cesta nahoru. Jako tady je cesta dolů, to je pěkný, jo. A cesta dolů je tam, kam já nechci momentálně, protože tím se blížíme k boss fight aréně. A tady je ještě cesta dolů, to je přímo k bossovi. Tady je sice i ten. Těžká kuše a šípy do... šipky do ní. Ale tohle to je přímo na bose a... Můžeme se na ní vyvolat Slayera a... Já si myslím, že to je potřeba pro jeho questlinku, jo, jo, tudy jsem přišel, to je jasný. Ale jako kudy se jde zpátky nahoru? Hro? Já, Stigova znalost Dark Souls jedničky opravdu není nejlepší, jak sami vidíte. Hej, ale tohle... No jako tady se vyběhne nahoru, no. Ale jako... Tohle je cesta k bossovi, to je... To víme. Ale je cesta z lokace dál. My máme našeho skvělého kamaráda, tady vidíte, že je to zamčený. Ono je to tady. Tady je cesta. Tady je cesta, která mě dostane ke zkrasi, kde už jsem byl. Jo. To je něco, co by mi dalo zabrat hodně na první průchod. Ale s tím, že tohle není první průchod, viděl jsem videa, jsem se už jednou procházel. Tak už vím, jak trošku něco očekávat a takový, ale pořád jsou tady věci, že prostě nevím, kudy přesně jít a takový. Už tomu dodává trošku ten šmrnc. Tak, další životy nahoru. Zhruba 20 životů. No, tohle vypadá už poměrně solidně. Krou roň 30. Ne, ne, ne. Ach, to ty retarde. Nevím, co jsi byl, ale jako voják by si vstal určitě za hovno. A já chci mít co nejplnější životy, takže zpátky k bonfireu. Průšvih je, že nemám žádný bomby a takový. Což by se mi myslím hodilo, ale už jsem si pro ně musel doběhnout i třeba i za kamerou, ale na to jsem moc svínej.
Takže se běhneme rychle dolů. 15 minut v epizodě. No. A jdem teprve se porvat s bosem této lokace. Který vás možná pak překvapí, jak vypadá. Co? Ty jsi přeskočila můj úder. Tyhle to. To tak jsou se nějak čím dál tím vyspělejší. A už tam svítí, už tam svítí. Jinak jak jsem zabil toho rytíř v té zlaté zbroje, jak nám z něj padl Ring of Fire and Protection. Tak ten by, myslím, šel taky na tenhle boss fight s náma, kdyby žil. Což úplně ale by nám se nehodil do krámu, protože by nám zabil Firekeeperku. A praise the sun! A jdeme se lejre. Jinak tenhle boss má moji oblíbenou znělku. O, oh, krokodýl. Co to? Dámy a pánové, představuji vám Gaping Dragona, který má obří vagínu. O, oh. O, oh, ano, ta trubka. Moje oblíbená znělka. Ano, má obří vagínu, ano, se tam těším. Tak, Soler to tady trošku potankuje. Tak. Dostali jsme za useknutí jeho obřesavu. Jsou obří sekeru, cože? Tak. Jinak opravdu, když dají za tak to vypadá, že je tam... Že je to nějak... CO?! Halo? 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 Co se stalo? Hej! Já měl 3/4 životu a jsem chcípnul. Are you? No, Solera potřebovat po druhý nebudem, protože humanitu na sobě momentálně nemáme ani jednu. A ani nemám v plánu jí využívat jednu ze svých záloh. Když jako měl bych, jako jestli chci udělat tu jeho linku, pokud se nepletu. Stigu, zapomínáš moc rychle. Ale co to bylo? Co to bylo za kravinu? Jako při nejhorším si ty humanity půjdu na farmy, jo, mám jich momentálně 16. 14 malých a jedna ta druhá. Ale... Já chápu, že je to obří drak. I když tak jako úplně ne, tak úplně tak nevypadá, ale... Že mi dá takhle i... No, ne IKáčko, protože jsem neměl plný životy. Ale jako, že mi to, že mi sebere tolik životů, tu na jednu ránu. Jako, měl bych možná mít trošku víc životů, jo, ale... Sakra, když mám místo nich poměrně solidní zbroj na tuhle. Jsem poměrně dobře ozbrojen, ale prostě opancéřován. Ale... Co prosím? Jako tohle fakt nežeru hro. Když jsem hrál tohle na svůj první průchod, tak Asylum Demon First Try, Taurus Demon First Try. OK, první dva bossy jsem dal i tady na First Try. Pak jsem šel na Gargoyly, i ty jsem dal taky na poprvý motýlka, snad taky na poprvý. Stejně tak kapra démona, který mě zabil. Tohodle jsem dal taky na first try a stejně mě teďko zabil. No, dobrý. Halo. Fkem, dobrý, se přeskakuje. Jako ta hudba je super. Problém je, že už nemáme elektriku na meč.
Takže moje E poškození vůči drakovi je menší, protože elektrika je velmi dobrá proti draku. No, 136? To je hodně málo. A... Takže jedno švihnutí ocasu a tolik hápeček dole. Dobře, teďko mnohem méně hápeček dole. On lítá. On lítá. On přistává. Tohle bylo těsný. No jinak nás může chytit a hodí si... Jo, přesně do toho místa. To myslíte. Nemýšlím, jestli bude usednout ocas po druhý. Hej. Ne, jako odsud musím pryč. Musím pryč odsud a rychle. Nemám už žádný léčení, Solaire dělá nějaké poškození, ale brzo se cítne. Ne, Solaire, to nedělej, jsi mrtvej. Zvlášť, když si vezme, odkud tohle to pochází. Solaire zemřel. Další pokus jdeme bez ní. Ne, tohle mě fakt nemělo trefit. Děkuji, Dark Souls. Nice. Pár dobrých hitů. Tak, samozřejmě bulldozer, to je špatný se předtím. Žádný útoky ocase. OK. Jako ten ocas kolem mě prolítnul a asi o půl sekundy později, tak mi to přišlo, mě to zabilo. Tady někdo vystrkuje růžky. Takže jak říkám. Bez toho, bez humanity a pouze na toho, na Gaping Dragona sami. Ale nesnáším, jak po smrti se pokaždý dají objeví tyhle bedny, protože člověk je musí vždycky rozbít. Ne, že by to nebylo příjemné je rozbíjet znova a znova, ale zdržuje to. No, 22 minut a ještě jsme nezabili Gaping Dragona. Jsem myslel, že bude to na první pokus a že jako vítězoslovně projdeme dál, no. Gaping Dragon na to má jiný názor. Jak vidíte, nejsem člověk a už tam Solaire nemá viditelný summon sign, protože ten je viditelný jen pro lidi. Zatímco já jsem mrtvý. No jasně, ty bulldozere. A pokud vám přijde, že teď mu budu brát ty životy rychleji, i když mám stejný poškození, tak je to tím... A sakra. Mám pocit, že končím. Utíkej. Já jsem vůbec svoje duše. Už mám pocit, že ne, že tu někdo snad leží. Mám jednu lidskost na sobě dokonce. Ne, nechápu, co mě trefilo. No tak to se zaseklo v pěkném paternu, jo. Ne, jako tohle nesouhlasím. Nesouhlasím, že by prostě, když dá nohu dozadu, mi to mělo dávat poškození. Není to u bossu ani v Dark Souls trojce, ani ve dvojce. Takže to považuji za bullshit. Ta trubka, to je prostě oblíbená část. To je moje oblíbená část tady té skladby tohohle bossa.
by to mělo nějaký sweet spot, kde dávám damage. Tak, bulldozer, jasný. A už nemám flašky. Ach jo, zase nahoru. Jako teďka už to musím se na invezitu, nechci používat. Jasný. Jasně, prostě ty posuneš ruku, tak snu, cokoliv, končetinu, mě dáš poškození. Jako nevím, asi bych potřeboval zbraň plus 5 na tebe. Odsaz po druhý, to je pěkný, ale... Nám to moc nepomůže, že to nedalo větší poškození. Dobrý, soustřeď se, Stiggy. Dobrý, tohle je v pohodě. Není to v pohodě, vůbec to není v pohodě. Vůbec to není v pohodě, když na tobě přistane takovýhle obří drak. Jeden zásah a jsem mrtvý. Ne, ty dej zvracet, víš? Fakt ne. Mám pocit, že teďko, jak jsem viděl švihnout ocasu, takže mě předtím zabil neviditelný ocas. Jasně. Trefíš se rukou. Mám takový nápad. Obětuju tu Twin Humanitu na 10 flašek. A... bude to. Budu mít víc léčení. Ano, je to trošku škoda, ale... nedá se svítit. Proč Twin Humanitu? Protože nejdřív musíte být člověkem a pak se dá vylepšit bonfire, aby dal víc flašek. No. Úplně jsem nečekal, že ta epizoda bude možná jenom o tom, že zabiju kapra, ne kapra démona. A že zabiju Gaping Dragona a tím to utnu a do Bladetownu půjdeme další epizodu, což se očividně stane realitou. To se stane realitou, protože už teďko jsme skoro na půl hodině. A škoda, že nemám mnohem víc elektriky, to jsem měl koupit víc než tu Transmission Purse, nebo jak se jmenuje. To jsem měl koupit. A neměl jsem to koupit jako Pauli samozřejmě. To by bylo moc špatný, kdybych to koupil jako Pauli. Ale co, 10 flašek, Solaire snad chvíli vydrží. A protože by byla škoda opravdu nevyužít Solaira, když mi to nejde. Aby chvíli odváděl pozornost a já možná měl nějaký... Já ho nevyvolal. Já kliknu na to vyvolat. Tak, teďko se vyvolává. Jdu bez tebe, Solaire. Pam param pam param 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 param. Tak Solaire samonut, to je nice. Prosím. A chci nahlásit kravinu. Rozhodně jsem ho dvakrát měl trefit. Solaire za ten samec. Ne, jako prostě tohle to nemá být taková. Ten swipe odsal jsem jo, ale to, že mě prostě lízne chodidlo, ale chápu jako, že to je realistický, ale. Ale tohle jako tady nikdy v Dark Souls nebylo, že by. Možná to bylo v jedničce, jo? Dobře, původní. Ale jako rozhodně nikdy jsem neviděl v jiném díle, že by jako pohyb končetí nedával takový poškození. Dej Solaire. A pojď na mě ty. Zubatá vagíno.
Ne, ne. Solejere, tam nechceš být. Solejere, nemáš léčení náhodou? Tak, ocásek dolů. A jde to pěkně na sere. Ne, prostě ne. Se mě dotkne jenom. A je to high. Ne, prostě... Nesouhlasím s tím, že udělá jednoduchý pohyb a nohou a já přijdu o životu. Celér, zabiješ ho? Ne, tak já ho zabiju. Díky, díky Solejre. Tak, klíč od Blighttownu, což je další úžasná lokace, do které se podíváme. Dostaneme zpátky svoji Twin Humanitu. Trošku duší, co jsme tady nechali na zemi, si vyzvedneme. Dostaneme za ní 25 000 duší. Já tam to ani nejde běhat. Je, hele, to je moje startovní výzbroj. Máme dvě. Jednu na sobotu, druhou na neděli. Na slavnostní příležitosti prostě. Tak, já, protože máme 7 těch estusek, tak si myslím, že není důvod udělat nic jiného, než kudy se jde pryč. Než textik zase zapomněl, kudy se chodí. Kdy? Jo, tudy dolů, překvapivě. Musíte vyběhnout nahoru, abyste mohli dolů. Tady hajzo, ty jsi ještě tady? Tady jsme je duše, co? Tak, klíč od Blighttownu použít. Tak krásně to zezelená, aby bylo jasný, že tady budete trpět jedem. Jedem, jedem a zase jedem. Jo, tamhle je troll. A troll, když je ve sklepení, tak víte, že máte zdrhnout. A to nejlépe do své společenské místnosti, a protože my společenskou místnost nemáme, tak si sedeme tady, bonfireu, dáme si trošku životy. A já vám děkuju za sledování, budu rád, když zanecháte odběr, komentář, palec nahoru a takové věci, když se stavíte u mě na Discordu, na Facebooku, vše v popisku. A budu rád, když se uvidíme zase u dalšího videa. Takže ještě jednou děkuju za sledování a zase někdy aloha!